Хай, с вами Денвер, и я играю в игру под названием Euro Truck Simulator. И это игра на типе дальнобойщика, можно так сказать. Ребят, очень большое вам спасибо за этих 10 подписчиков, которые вы мне дарили. Большое спасибо. Может, я сделаю стрим. Я пока еще не знаю. Я об этом думаю. Так. Об этой игре, ребят, в этой игре нужно соблюдать всякие правила, всякое такое. Так что, кто не любит соблюдать правила, а любит смотреть меня в Warlord, всякие там бои, так что это, я не знаю. Это первый взгляд. Напишите в комментариях, мне продолжить ее писать, и поставьте лайк, пожалуйста. Я уже немного поиграл. Итак, поехали. Так, ребят, я сейчас потише сделаю звук в игре, чтобы вы меня слышали. Так, ребят, теперь я поставил. Вроде меня должно слышно, и я поставлю, наверное, какое-нибудь радио. Вот это, к примеру. Ребят, напишите, пожалуйста, в комментариях, снимать ее или нет. Если вам на видео ничего не видно, то простите. Я просто тут уже все вижу. S vámi je ranní radiožurnál, a to 4 minuty před 7 hodinou, tedy 4 minuty před hlavními zprávami. Ну вот, радио заработало. Stáváte s námi do 2. No. února a i dnes budeme mít hosta. Tím bude dopoledne ekonomka Ilona Šejdlíková. Může mít uprchlická krize nějaký zásadnější vliv na ekonomiku eurozóny? Co nejvíc stojí za výrazným růstem české ekonomiky v posledních měsících a jakou budoucnost má jednotná evropská měna? To jsou otázky, na které budeme hledat odpovědi právě po 10. hodině, ale i vaše otázky mají u nás prostor. Na webu radiožurnál.cz najděte jednoduchý formulář nebo se zeptejte na sociální síti Facebook, profil je host radiožurnálu. Těšíme se na vás po 9. hodině a po 10. samozřejmě i s hostem v dopoledním radiožurnálu. Teď bude 7. Если нет, пишите нет. Да, пишите внимательно. Простите за то, что у меня видео мало так выходит, и я не виноват. Ой. Микрофон. Так. Ребят, также в этой игре есть онлайн, только нужна лицензия, ее нужно купить. Сейчас я проеду еще 100 километров и поставлю, наверное, на паузу или 50. Также, ребят, не забывайте ставить лайки, подписываться. Я эту игру скачал на зоне. Так.
Также в этой игре есть разные машины, разные грузы. Я сейчас везу какой-то трактор. Ладно. Также тут есть тормоз. Ну, короче, все как в нашей реальной жизни. У меня не стоит ограничитель скорости, так что мне могут поставить штраф. Также водила может уснуть, а Už za chvíli 7 hodin a tady hlavní zprávy. Máme pro vás sportovní informace. Za úder protihráče pěstí do obličeje dostal svitavský basketbalista Špaček výjimečný disciplinární test. Taky o tom vám za chvíli řekneme. Zprávy i v aplikaci Zprávy ČRO nebo na webu radiožurnál.cz. Теперь я поставлю на паузу, я сделаю 2 захода и нас хватит. Nákup pandurů pro armádu. Так, ребят, вот, я Radiožurnál почти доехал, Hlavní zprávy. осталось Víme, co se 90 děje ve километров. Víme, co se děje v České republice. Я еду Světová на zdravotnická машине organizace vyhlásila Scania. kvůli viru Zika globální stav nouze. a ruský Zika už jo zasáhla nazývají 23 skamí. zemí a podle světových Ладно. zdravotníků se rychle Tak šíří jedem. dál. Virus přenášený komáry bývá spojovaný s vývojovými vadami mozku u novorozenců. Vědci Mě to ale po tuto 14 souvislost tisíc, zatím nepotvrdili. no, Světová tu zdravotnická je organizace tvoj ale raději doporučila těhotným dom, ženám, aby как necestovali так. do postižených oblastí. Что ты там Stav родишь? nouze organizace I vyhlásila, on aby vypisuje donutila tutaj. i další státy se na virus připravit. To Jo, umožňuje taky. i tu mobilizaci zahraniční pomoci, hledání jak kapacit těch odborných, tak finančních. Potvrzuje Alena Šteflová z Českého zastoupení Světové zdravotnické organizace. U dospělých se onemocnění Zika obvykle projevuje horečkou a slabostí, ale nebývá nebezpečné. Brazilský ministr zdravotnictví oznámil, že 80% lidí o nemoci možná ani neví, protože se u nich neprojeví žádné příznaky. Epidemie je tak možná ještě horší. Ondřej Klapal, Radiožurnál. Evropská rada Rебят. dnes předloží návrh změn ve fungování Evropské unie, které požaduje Británie. Oznámil to šéf Evropské rady Donald Tusk. Britský premiér David Cameron chce změny dojednat ještě předtím, než budou Britové hlasovat o setrvání země v Evropské unii. Едем пока. Světovský basketbalista Jan Špaček dostal za úder protihráče pěstí do obličeje stop na 6 zápasů. Navíc musí za incident z ligového utkání s Pardubicemi zaplatit pokutu 19 000 korun. Špaček udeřil protihráče Lukáše Kotase, který za předchozí podražení dostal pokutu 9 500 korun a nesmí hrát jedno utkání. Za následnou potyčku pak dostal stejný peněžní trest a stopku na 2 zápasy i Kotasův spoluhráč Radek Nečas. Exemplární tresty udělil disciplinární ředitel soutěže Pavel Hlaváček. Spíš mám na zřeteli zastavení závodní činnosti, protože to si myslím, že toho hráče i to jeho okolí postihne více. A speciálně v případě úder pěstí do hlavy jsem se rozhodl použití jiného článku disciplinárního řádu a udělal jsem mu test 6 utkání. Нормально. Zelená vlna, doprava aktuálně. Nehody u Liberce a také v Hradci Králové. Zpomalte na výjezdu z Liberce na Turnov. Na silnici 35 blokuje levý pruh nehoda na 25,5 kilometru, tak opatrně dojíždějte. Záchranné složky zasahují také u vážnější nehody na silnici 20 z Písku do Protivína. U Selibova se srazila 3 auta a silnici budou muset uzavřít. Začíná se to tam štosovat z obou směrů. Je to možné obět směrem od Písku přes Stálín až Ďár. Ребят, V Ostravě vážná nehoda brzdí provoz v Rudné ulici mezi Ostravou a Havířovem. Před sjezdem na Karvinou opět 3 auta, průjezdný 1 pruh. Ještě nehoda na příjezdu do Hradce Králové od Pardubic na Rašinově třídě. Je tady osobní vozidlo s kamionem zablokovaný pravý jízdníků, policie a řidiči jsou na místě. Začíná se nám to tady zahušťovat. Tolik doprava aktuálně. Играть я в нее часто буду, потому что эта игра 2012 года вышла. Вроде нормально. Bude zataženo až oblačno s mrholením nebo slabým deštěm a přes den se na jihu a východě Tak, vyjasní. rебят, Večer сейчас ale едем. znovu začne pršet a na horách i sněžit. Teploty 9 až 13 stupňů Celsia, na horách většinou Tak. kolem 6 a foukat bude čerstvý vítr s nárazy kolem 75, na horách už kolem 90 km za hodinu. To byly zprávy.